Takže zdar lidi, já vás vítám u 15. dílu Subnautiky. A za tu dobu, co jsem Subnautiku netočil, tak se tady událo hromadu zajímavých věcí. Hromada zajímavých věcí. Nějaký updaty a takovýhle věci. Teďka na to úplně koukám, vůbec jsem to nesledoval mezi tím. Takže vůbec nevím, co všechno novýho tady je. Ale teďka jsem to tu tak nějak procházel. Za prvý mi přišla zpráva, což mě docela překvapuje. A za druhý máme tady úplně kompletně změněný interface a všechno. Asi mi bude chvíli trvat, než se v tom zorientuju úplně. Nicméně tady to jsem si už procházel a přibyl nám ten, jak se tomu nadává, recept na velkou kyslíkovou lahev. Což asi bude jedna z prvních věcí, co teď uděláme. Zkusíme si udělat velkou kyslíkovou lahev, zjistíme, jak je velká. Jo, mám tady takovou menší kočičí návštěvu teďka. Takže kdyby tady kolem mě někde proběh, tak se nedivte. Opovaž se na tu klávesnici. Tak. Jo. Trošku mě znervozňuješ tady vedle mě. Nicméně jo, dobrý. Takže, co na to potřebujeme? Potřebujeme titan, potřebujeme sklo. Já už nevím vůbec, jak jsem to tady měl vlastně zorganizovaný. Hele, titan 2. Sklo. Mám tu... Sklo se dělá z čeho? Z čeho se dělá sklo? Už si to nepamatuju. Kámo. Dobře, tak jo. Dobrý no, tak ale zase jako už stačí. Viditelně ne. Dobře, co já chci, to se dělá z křemíku, ne? A ten já tady nemám. Nesundávej mi sluchátko. Takže... Křemík tu nemáme, takže pro ten budeme muset vyrazit někam ven. Nám se mezi tím rozednilo. O, ona už... Hezky. Hezky, že už tu jsou animace. Nelov mi sluchátka. Hele. Zlatíčko. Dobrý. Tak. A já potřebuju křemík. Ježiš, já se vás musím zvyknout na ty creepy zvuky, co se tu ozývají kolem. Oh shit, tenhle si pamatuju. Au. Au! Ty krásu, ta prasklina na tom svinuchu, nepamatuju si, jak se tomu nadává. Já už nemám kyslík, to je dobrý, no. Neměl jsem 3 ty láhle? Si teď tak jako říkám. Měl jsem jich víc, že jo? No to je jedno. Jo, tady byla ta svinucha. Nějaký křemík? Ale ne! Další. Jo, já můžu vlastně jet takhle. Potřebuji křemík. Myslím si, že si pamatuju, jak to vypadá. Ty mě nech bejt. Je to docela, musím říct, zajímavý tak jako znovu objevovat tu hru. Za prvý při tom, že jsem ji nějakou dobu nehrál a za druhý ještě při tom, co to je všechno za nový věci. A křemík tu rozhodně nikde nevidím. To je trošku problém. To je trošku napet. Come on. Tak co? Nikde nic? To fakt jako není úplně vtipný, víte? Hej! Fakt to není trošku vtipný. No jo, já vím. Hej, dobrý, dnes to stejně dopadne, než dopadne zpátky do vody, to se mi líbí. No, tak je to tenhle křemík. Do háje. No, to znělo jako... Oh shit, kolik vás tu je? Hošové.
Pondovi 3 nebo kolik, ty kráso. Co to je? Sebrat vejce? Vejce jako žraločí? Nebo co to jako bylo za vejce? To bylo, jo, to bylo tamhle ten zmetek. To je v pohodě. Jo. Tak to není možný, že budu tady bambilionovat hledat křemík. To snad ne, ne. Vůbec nevím, kam jsem to doplul, úplně někam do háje. Doufám, že nejsem jako směrem u Aurory, jako že to není třeba Reaper. To by jako nebylo úplně fresh. No tak! Hej, to jsem jako... To jsem jako tak slepý, nebo to tu fakt nikde není? Křemen, ne křemík, těsně vedle. Každopádně, když už ho tu máme tolik, tak ho poberu všechen. Že bych si mohl udělat třeba rovnou dvě. A jo, pálíme zpátky do báze. To se nestíhám na tenhle vzduch. Nice. A dal jsem naštěstí úplně na druhou stranu od Aurory. Laha, hlma pod nohama, kotoura. Jsme si to mohli obzadu a trošku jsem ho nachop. Dobře, takže. Chceme fabrikátor. Měl bychom mít všechno, ne? Vybavení. O, stříbrnou rudu. Jo, já potřebuji ty tady 4. Dobře. Já možná rovnou si jich vezmu, samozřejmě bych si případně, podle toho, jak to bude velký v inventáři, ta sranda. Co potřebuji, stříbra, že jo? Jedno. Tak já si rovnou mám dvě. Tak jo, takže dámy a pánové, já jsem z toho nedal sklo, takže já musím nejdřív udělat základní materiály sklo, jo, a sklo se dá ze dvou křemenů, takže ještě, že mám 4, takže si neudělám dvě velký lahve, nevadí. Nicméně, když jsme u toho, neměl jsem 3 ty lahve, neměl viditelně. Nevadí. Takže si uděláme tu velkou, jednu. To bude nádhera. Tak jo. Oh, ona je v inventáři stejně velká jako ta malá, no tak to je bomba. Počkej, co? Proč mám Ford 75? Proč mám pořád 75 kyslíku? Kdy toho jsem měl i předtím 75? Je to nějaký buklí jako? Že si to musím třeba znova... Wow, what the fuck? Co jsem to právě... What? Počkat. Co? Proč mám stále 75? To je to, co mě zajímá. A ve fabrikátoru na to asi nepřijdu. No nicméně, já si myslím, že tady flákání se na začátku bylo docela jako už bohatě. Takže, kolik máme? Máme 20. Jo, no to je jedno. Já si poslechnu vysílání a uvidíme. Záchranný modul 12 je pod úrovní bezpečného ponoru, takže nepokoušejte se o záchranu bez patřičného vybavení. Dobře, to znamená, že mám v inventáři signál. Správně? Ne, špatně. Jak to? Kde je signál? Prava signálu. Oh, nice. Počkat, co? What the fuck? Jak se mi přidalo rovnou sem, cože? Já myslel, že ho musím mít jakože equipnutý tady. What? To jsou mi nějaký novinky. Jo, a mimochodem, přejmenovali laserový řezák na laserovou řezačku, což moc nechápu. A zjistil jsem, když jsem tak prohledával své plány, tak nástroje, nebo kde to je? Kde seš? Jo, že ji nemůžu vyrobit, že na ní nemám úplná data. Takže tenhle laserový řezák, co mám, tak nesmím nějak ztratit, zničit nebo cokoliv, protože bych byl v háji. Protože ho prostě nemám
nemám od nového updateu ten plán. No, nicméně uděláme si pořádek v tom, co chceme. A zkusíme přece jenom ten zmetek. Ten modul 12, aspoň se podíváme, kde to je. A případně se tam zkusíme třeba ponořit... jo, to bych si měl udělat třeba ještě dvě tyhle srandy. Mám propulzní dělo, to asi nebudu potřebovat sebou. Nebo jakoby musím omezit nějakým způsobem svůj inventář na minimum. V ideálním případě. Jo, takže... takže skener určitě potřebovat budu, konstruktor určitě potřebovat nebudu. Nutriční tyčinku taky ne, ale ta nepatří sem, jestli si dobře pamatuju, to patří přesně tak, to patří sem obojí. Když jsme od toho, tak bych se měl napít, aha, takže proto to hodím tam a zpátky. Jo. No. Potřebuju si něco najíst. A to tady rozhodně nenajdu. Jo. Takže. Seženeme nějakou tu rybu. A. Teďka máme 21% nabito jenom. Takže. No, já stejně budu potřebovat ještě další křemík. Nebo křemen, nebo co to doháje je. Takže se musím zase vydat hledat. A asi se z toho zblázním. Ale křemen. On je teďka hrozně takový malý, nevýrazný. Oni změnili grafiku toho, jak vypadá, takže... možná proto jsem ho nemohl najít, že jsem ho... Třeba jsem ho už poušil. Už, třeba už jsem ho hodněkrát potkal, jenom jsem si ho nevšiml, protože vypadá jinak. To je dost možný, ale to je další, takže taky beru. Oh shit. Ježiši, těch sviní tam je, ty vole. To není možný. Oh shit. Tak. Oh, to jsem nedoplnil úplně. Viditelně jsem neskočil tak vysoko. Nevadí. Takže nějaký ten křemík máme. Křemen. Fuck's sake. Nevím jak moc. Kolik ho máme? 4. To je na 2 lahve? Malý? Nebo jenom na jednu? Jenom na jednu co? Já bych chtěl 2 si udělat. Dobře, jak tak koukám, tak viditelně už se vyskytuje ten křemík víc spíš jenom v jeskyních. A jo, to jsem čekal. Dobrý. No. Takže... Jeskyně. O, čau, tebe nechci. No jo, jen si zařvi. Jen si zařvi. Já jdu někam jinam. A furt tady plavu, ale kolem toho jsem měl místa do pytle. Oh shit. Tu předchozí hlášku jsem nějak nezastihl. Tady už jsem byl u tohohle prdícího hlupáka. Ach jo. Tak co bude? Někde nějaká, hele, tady je nějaká jeskynka. Ale ne, to jsem nechtěl. No jo. Proč jsem, jak jsem hlasnul? Oh shit. Mně došel ten, došla mi energie. Dobře no, tak jo. Tak fajn. Takže, co my potřebujeme? My potřebujeme...
si vyrobit vybavení. Počkej, standardní kyslíková lahev, jsou jenom tři titany, já myslel, že na to je taky potřeba sklo. OK, no. Tak to je pohoda. V tom případě si tam tu starou vylepšíme na tu novou, i když nevím, co to dělá úplně. Jako, čekal bych, že budu mít větší výdrž, ale nevadí. Titan. A toho si vezmeme 3 na jednu, 3 na druhou. A kolik jich? 4. 4 jsou na to vylepšení. Dobře. Takže vybavení, ale ne, já potřebuji nejdřív sklo udělat. Sklo. Ještě jedno sklo. A víc jich udělat nemůžu, sám mám toho málo. Dobře. Takže si tuhle jednu vylepšíme. Nám to dá nic. Jo. To moc nechápu. Počkat, cože? Jak to, že tohle nám nic nepřidalo? What? O, cože? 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 Jak vyměnit věci? Já nevím, co znamená to vyměnit věci. Jo, aha, já můžu mít teďka už jenom jednu. Oh, shit. No tak jo, takže říkáte, že tohle je mi k prdu. Tyhle dvě standardní. Počkat, jak to, že mám dvě standardní, teď už jsem jednu vylepšil. Wait, what? Dobře, nevadí. Takže tyhle dvě standardní jsou mi úplně k prdu. Chápu to správně. Ne, vůbec jsem neles. Vůbec to neskouším. Nebudeš mi lovit sluchátka. Tak, dobrý. Máme zase klid. No nicméně, já se toho musím někam zbavit. Teda v tom případě. Dám to sem a sem. A máme teda 135, tak jako předtím, když jsme měli 3. Což má tu výhodu, že máme víc místa v inventáři, ale má to tu nevýhodu, že je nemůžeme nastakovat, abychom se ponořili do větší výšky. Hloubky. Fuck sake. Mluvit ani to neumí. Dobře. Takže. Takže jak my to uděláme? Hlavně si musíme vzít baterku. Jo, návod energetický článek přidán, vážně. Já vůbec nemám energetický článek, Kriste pane. Vezmu si dvě pro jistotu. Nahodíme tohle. Vyměníme zdroj energie. Tak. A teďka. Jo, prázdnou baterku hodíme do nabíječky. A jo. No, takže já myslím, že se můžeme vyrazit, podívat na místo. Jo, vezmeme si sebou jednu nutriční tyčinku, kdyby to bylo třeba fakt daleko. A už zase umírám na pití skoro. No, dobře, no. Dobře. Tak jo. Viditelně mě nenechá bejt, takže... Kriste pane, ale nemusíš mi strkat mikrofon dál. Prosím, nedělej to. Tak, tak dost. Neútoč na můj myš. A už. Tak jo, takže... kde to máme? Tamhle. To nevypadá zas tak hluboko. Ale je to sakra daleko. No. Jo, já bych si mohl možná to uložit, než tam vyrazím. Pro jistotu jen, tak víte co. Jo. Ty krása, dobrý prostor. Kterým směrem od Aurory to je?
Ne. Je to u Aurory. A máme zatmění teďka. Dobře. Oh shit, ale to je tady přidane napravo jako. Počkat, mi dochází energie. Já potřebuju článek. Já mám jenom 29. Ty kráso, tak to bych byl hodně v čudu. To bych byl hodně v čudu. To bych byl hodně velký mentál. Když tam doplával, tak bych tam dělal 60 zpátky, to by bylo super. To bych byl fajn, happy, jak dva grepy. Tak jo. Takže jinak. Nějaký energetický článek tady nemáme? Máme. 7%, to je bombice. Nicméně, já si v tom případě potřebuji vyrobit další. Co? Elektronika, jo, aha. Dobrý. Náhodou silikonovou gumu tady v bordelu nemám, co? Ne, to nehrozí. Ale, já mám všechny baterky plný, takže nemůžu použít prázdné baterky, abych vyrobil, no to jedno. Tak si vezmu takhle. Počkej, nemám jich vlastně jak moc? Mám 4, jo, já jsem si vzal 2 do zásoby. Dobře, takže potřebujeme... Wow, co je to za animace, to jsem taky ještě neviděla, to jsem do toho svýmata párkrát nastoupil teďka. Dobře, a já si nepamatuju, co ale potřebuji na gumu. Jsou to tyhle svině? Jsem na chalup. Nevím kolik. Uvidíme. Já doufám, že to jsou ty semena chaluch, co potřebuji na tu gumu. Protože se ne, tak jsem kokos a měl jsem se nejdřív podívat. Yes. Nepotřebuji to. Jo, dobrý, já mám dokonce na dvě. Tak to je super. What? To se jako z jedný udělá dvě, aha. Já myslel, že ze dvou udělám jednu. Tak to je nice. Takže, co jsem teď vyrobit? Wait, what? Co se... k čemu jsem to potřeboval, tu svoje konfogu? Jo, už vím, dobrý. To je energetický článek. Dobrý, a já můžu se rovnou udělat dva. Ale jo, ono se to bude hodit. Budu muset pak dodělat nějaký baterky, ale jinak dobrý. Oh shit, moc gumy na jednom místě. Dobře, zahodíme ještě tady titán. Zahodce, děkuju. Zahodíme totok. Proč mám mít na trojce? Co mám mít na trojce? Tohle mám na trojce. Tak. No tak jo. Takže tentokrát už na opravdu vyrazíme. Jdeme se podívat. To jest to znovu vložíme. Protože je mi úplně jasný, že na podruhý, kdybych tam umřel a jel tam zpátky, tak bych zapomněl dělat ty věci, co jsem dělal teďka. A jdeme se podívat, jak to tam vypadá. Já se trošku bojím, že to bude někde uprostřed nějaký totální propasti, hlídaný všema rýprama světa. A že nebude žádná fucking šance se tam dostat, ale třeba se nejvím. Dobrý, to je readback, toho se nebojím. Ale musím koukat pořádně, ty krása, protože... Jakoby nechci potkat rýpra. To je taky readback, dobrý. Jsem na 100 metrech. Oh, houby. Já vůbec nevím, jestli to třeba je útočný nebo ne. To mě docela zajímalo. Vypadá to, že je to až za Aurorou, takže tady není jako úplně nebezpečí Reaperů. Ale to jsem určitě zakřik přesně. Určitě přesně teď mě sežere. Kokos jeden. Dobře, 180 metrů. Ne, nezačíná noc, že ne? No to si děláte srandu. Dřív to dával What? Oh shit, Bone Shark. Wow, co to je? Za elektrický úhoři? Trošku přerostlý? What the fuck, kam jsem se to dostal? Nejsem si úplně jistý, že bych tady měl být. Nebo respektive si jsem jistý, že bych tu neměl být. Vzhledem k tomu, jaký mám věci a že nemám kýklopa a tak. A ono je to hodně hluboko. Jo, elektromagnetický signatury, že bych věděl, co to je, možná tyhle ty svině. OK, sorry, ale na tohle nemám balls. Na tohle fakt nemám balls, jako tohle, to by byla sebevražda, jako, tam mít. A nedokážu si úplně představit, co je jako pro vybavení na tohle z toho, jako.
To je prostě, ty ve, tam člověk vleze a cokoliv. Cokoliv, co tam je, tak ho zabije. Jsou tam jako dva druhy živočichů, co jsem viděl, a to je Bone Shark a ta elektrická blbost, která, hele, nějaký lifepod 6, mám pocit, že u toho jsem byl, co? Podíváme se dovnitř, hele, je tam PDAčko. Tak jo, tak proč ne, víš co? Je to olovo, to se hodí. PDAčko. A jinak to není nic, ale jako, jo, to je dobrý, tak aspoň z téhle cesty něco je. Teda kromě poznání, že jsem hrozný pleb. A nemám vůbec na to, abych tam cokoliv udělal. Krystal oxidu hlinitého, to jsem v životě neviděl. Oceloplastový ingot, aerogel, mazivo, olovo. OK, zajímavý, ale to by docela šlo, já myslím, OK. A kyklopa nemám, no. Takže zajímavý. No, já tak možná, že náš další plán bude Brownsuit. Nevím, uvidíme. Nicméně, já myslím, že pro tenhle díl to nic, co jsem zatím udělal, tak bude asi jako dostatečný, protože jako už točím více jak půl hodiny a myslím, že materiálu je to dost. I když jsem toho moc neudělal, ale tak jako to musíte pochopit. What the fuck? Are you fucking kidding me? Co to je? Ach jo. No, hele. Melounek. Dobře. Jo, nicméně to mi připomíná, že... what the fuck? Počkej. Jo. Tři si tady. Kurník. Můžeš, prosím... Můžeš... No, sláva. Děkuju. Máme hromadu semínek, jeden si ochutnáme, abychom věděli i... dobře jsem ho vypěstoval, moc dobře jsem ho vypěstoval. A použijeme záhonek a naházeme tam další melóny. Pěstujeme si melóny. To je nice. To je hodně nice. A tady ta korálová růra mě to docela mrdá. To je jako, co si budem, tohle je fakt divný. Nicméně jo, takže já se tady takhle posadím do naší kanceláře. Nemůžu asi nějak dát třetí osobu, co nevadí. Nicméně jo, takže já vám děkuju, že jste video dokoukali až do konce. Doufám, že se vám líbilo? Co jsem to řekl? Kriste pane. Doufám, že se vám líbilo, já neumím mluvit. Že ho ohodnotíte nějakým palcem hore, po případě úžasným komentářem, který mě zavře u srdíčka. A jo, mějte se krásně, skládejte básně a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Takže čus!